Víš, co dělá tatínek za práci? Je lékař. A víš třeba konkrétně, co dělá? Onkolog. A v kolik ráno tak vstává? No tak o 5:30 asi. Já se vlastně budím hlady v podstatě. Takže já potřebuji se posnídat. Já i v sobotu a v neděli, když si mohu poležet, tak nevstávám tak brzy, to ne tedy, ale vstávám v době, kdy pocítím hlad. Snídáte spolu? No to ne, já snídám až později potom do školy. A víš, co teďka snídá? Máš představu třeba o víkendu třeba? No o víkendu myslím, že snídá nějaký ovesný vločky a nějaký jogurt s tím. Já si dám mysli s jogurtem, banán, čaj. Umí taťka vařit? Vaří Ne, taťka umí jako jedně grillovat, ale jinak jako vařit ne. Já jsem poměrně dobrý stravník. Žena říká, že pro mě se dobře vaří, protože cokoliv uvaří, a ona je teda výborná kuchařka, tak cokoliv uvaří jasně. Ale nemůžu teda koprovou omáčku, to nemůžu. Nemohu krupičnou kaši od dětství a to je myslím tak všechno. A nemám teda moc rád brambory, to je pravda. Když jsme třeba doma a sladký jako doma třeba zrovna nemáme, tak jako nějak nepožaduje po mámce, aby ho koupila, ale když někde jsme v nějakém hotelu a jako tam to sladký je, tak si tam jako jde pro to sladký, ale jako ne nějak zvlášť moc. Nejsem takhle, že bych vyhledával sladké, to tedy vůbec ne. Ale prostě když je něco dobrého, sladkého, tak jako dezertíček určitě si dám. A cvičí tatínek doma někdy? Jo, taťka hodně cvičí, třeba hodně ráno po snídani, když má ještě čas, tak cvičí. Musím cvičit. Mám rodinnou predispozici z páteří, problémy s páteře, takže v podstatě asi tak od 20 let musím každý den ráno cvičit, mám takovou sestavu, to mě naučili fyzioterapeuti a to si musím každý den ráno provést. Taťka chodí tak v 5 večer. Snažím se přijít v průměru kolem té 6. a 7 hodinu, abych byl doma. Když je tatínek doma, co dělá? Jako třeba odpočívá? No, pracuje na zahradě třeba a tak. Když přijdu domů, tak já nevydržím sedět. Já prostě pořád něco musím dělat, dokud pak, ale teda celkem brzy, kolem 10. hodiny odpadnu. Ale do té doby pořád něco musím dělat. Kutil zrovna není, ale třeba když se rozbije světlo nebo takové jako normální věci, tak to udělá. A už někdy něco zkazil při té opravě, že u toho třeba nadával? No, to nevím, ono toho asi bylo hodně. Já jsem třeba se pustil až do toho, že jsem rozebral moje první auto, to byl polský Fiat 125 na cestě do Jugoslávie. Už jsem ho nesložil, ale já jsem se do toho pustil s tím, že ho složím. Já jsem rozebral část motoru a až na součástky rozložil jsem to na zem a byl jsem ochoten to dát dohromady, ale nedal jsem to. Já jsem si myslel, že jsem šikovný, ale nebylo to tak.